To do držky. Jdu do lesa. Je to krásný text, to má. Hlavně je to poetický, jo. Tak já začnu. Hlavně neházejte trička, z nich slipy, nebo prostě jo. Mám, jako že mě máte rádi, že jdete mě dobrý. Vidí od spacáku ti vidím. Tak jdem na to, jo. Jdu do lesa. Je mi zima. Nemá zahrať. No to se posejalo. A proč to neřekli, já mám mikrák doma. Padu domů. To je fakt Těžký rocker, vole. Ty jsi podvraťák, vole. Autogram by kamkoliv, kromě prdele ptáka. Ale nemám proč to prostě neskočíš. Dělej, proč nehraješ? No, nechci, neumím. Jsi doma? No, ale čem, že? Dobrý. Dobrý.